Ralf Freibergs nadšený, předpokládám, že je to životní zápas, co jste prožil, když je to doma a navíc před halou jsou tisíce fanoušků. To je výborný, co já můžu říct, no, to je super, my to potřebovali a byl velmi těžký zápas dneska. Oni nedali nám nic taky, no, nebyl tak to, ani nepotřebujeme ten body a hráli na piču a ne, tak nebylo tak, dneska byl velmi těžký zápas a i dostal svoj body a... Nejdůležitější gól kariéry? Ne, tak ne. Máme dost takových zápasy. Čtvrtfinále taky. Dánsko dostali čtvrtfinále. A ještě na olympiády byly zápasy proti Sočí na Sočí. Tak máme svůj zápas. Třinec, mistrovství světa dostali tam. No, taky byl. Zažil jste někdy takový aplaus a euforii z remízy? Hej, to je pro nás, no. Potřeboval ten bod, dostali, no, a potom už něco na extra, navíc, no, a bylo super, a vy, no. Bylo těžké koncentrovat se po té euforii, potom na prodloužení, které jste nakonec tak, jak tak zvládli. No, potom už začínal hrát hokej, jak vidíval ten zápas, byl třetí třetina, nebyl hokej, nehráli tam hokej vůbec, a tak dostali do prodloužení a začínal hrát ten hokej, no. Zatím nemáte v Litvínově prodloužený kontrakt, nebo zeptám se spíš, co řeknete Matuši Sukelovi, Andreji Kudernovi a ti vám asi moc... Podepsali slovenskou hráči a tam Lotyši už mi dostali víc, trochu na třetí místo, myslím, ne, nebo jo. Tak ne, ještě nemá nějaký slovo z Litvínova, ne. Tak super všichni, a? Slovenští kamarádi vám nepoděkují, tak jsem to myslel. Děkuji vám a vy super, taky tady ČT TV. Výborný práce, tady dělejte. Díky a gratuluju, hodně štěstí ve čtvrtfinále. Děkuji. Tak tu poklonu musíme rychle vrátit zpátky Ralfu Freibergsovi za rozhovor v českém jazyce. Znova velmi slušná čeština.